První čtení z druhé knihy Kronik. Všechna knížata, kněží i lid se dopustili mnoha nevěrností. Napodobovali všechny hanebnosti pohanů a poskvrnili chrám, který si Hospodin posvětil v Jeruzalémě. Hospodin, Bůh jejich otců, posílal k nim bez ustání své posly, neboť měl soucit se svým lidem a se svým příbytkem. Ale oni se posmívali Božím poslům, pohrdali jeho slovy a tupili jeho proroky, až se vznítil Hospodinův hněv proti jeho lidu, že už nebylo léku. Nepřátelé spálili Boží chrám, zbořili hradby Jeruzaléma. Všechny jeho paláce vydali na pospas ohni a zničili všechny jeho cenné předměty. Nabukodonozor vystěhoval do Babylona všechny jeho obyvatele, kteří unikli meči. Sloužili jemu a jeho synům jako otroci až do zřízení perského království, aby se splnilo Hospodinovo slovo pronesené Jeremiášovými ústy, dokud by země nedostala náhradu za nezachovávané soboty. Po všechny dny zpustošení odpočívala, až se naplnilo 70 let. V prvém roce perského krále Kýra vzbudil Hospodin ducha Kýra, perského krále, aby se splnilo Hospodinovo slovo pronesené Jeremiášovými ústy, a on dal prohlásit i písemně po celém království. Tak praví Kýros, perský král, všechna království země mi dal Hospodin, Bůh nebes. On mi přikázal, abych mu vystavěl chrám v Jeruzalémě, který je v Judsku. Kdo je mezi vámi ze všeho jeho lidu? Ať je Hospodin, jeho Bůh, s ním. Ať jde do Jeruzaléma. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efesanům. Bratři a sestry, nekonečně milosrdný Bůh nás miloval svou velikou láskou, a když jsme byli mrtví pro své hříchy, přivedl nás k životu zároveň s Kristem. Milostí jste spaseni. Když vzkřísil Krista Ježíše, vzkřísil zároveň s ním i nás, a když vykázal jemu místo v nebi, vykázal je zároveň i nám, protože jsme s ním spojeni. Tím chtěl v budoucím čase ukázat nesmírné bohatství své milostivé dobroty vůči nám, a to pro Ježíše Krista. Milostí jste tedy spaseni skrze víru. Není to vaší zásluhou, je to dar Boží. Dostáváte ho ne pro skutky, aby se nikdo nemohl chlubit. Jsme přece jeho dílo, stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům. Bůh je předem připravil, abychom je pak uskutečňovali ve svém životě. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl Nikodémovi: jako Mojžíš vyvýšil na poušti hada, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo věří, měl skrze něho život věčný. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh přece neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něho spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, už je odsouzen, protože neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. Soud pak záleží v tomto.
Světlo přišlo na svět, ale lidé měli raději tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Každý totiž, kdo páchá zlo, nenávidí světlo a nejde ke světlu, aby jeho skutky nebyly odhaleny. Kdo však jedná podle pravdy, jde ke světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Slyšeli jsme slovo Boží. To evangelium není jednoduché, je náročné na srozumitelnost, střídají se tam jednotlivé obrazy a jak tam Ježíš mluví o světle a o tom, že kdo v něho uvěřil, přišel ke světlu a že kdo nemá rád světlo a jeho skutky jsou v temnotě, takže radši ke světlu nejde a kdo je v Bohu a jeho skutky jsou vykonány v Bohu, tak klidně jde ke světlu. To střídání světla a tmy, tak to je pro tohle evangelium typické a ono i ten kontext toho evangelia je tedy ze 3. kapitoly Jana, kdy za Ježíšem přichází Nikodem, ten Nikodem tam přichází, protože touží Ježíše slyšet, ale pro jistotu k němu přijde v noci, aby ho náhodou nikdo neviděl. Jde k tomu, který je světlo světa, a ke světlu světa jde uprostřed noci. Člověk, který je sympatický Nikodem svou touhou po Bohu, ale zároveň člověk, který se strašně bojí, aby se náhodou někdo nedozvěděl, že k Ježíši přišel. A Ježíš mu na ty jeho otázky ochotně odpovídá, ale ty jeho odpovědi spíš zatemňují to, na co se ptal, než aby mu odpovídali. Nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit k Boží království. No tak co to jako znamená, pane Ježíši? A člověku se zdá, že se ocitl uprostřed barokního obrazu. Barokní obraz, tak ten si velmi rád hraje se světlem a tmou a polovina toho obrazu je ve tmě a polovina toho obrazu je v ostrém světle. Člověk si připadá jako třeba před bouřkou, když ještě pořád ještě svítí intenzivně slunce, ale zároveň polovina oblohy už se zatměla mraky a polovina té postavy, kterou ten barokní malíř stvárnil, tak je v temnotě a polovina té postavy je v ostrém světle. A hrají si s tím ti barokní malíři. Tak člověk má pocit, že ten evangelista Jan je také takový barokní malíř a že to, co tady vylíčí, to, jak Ježíš tady mluví o světle a o tmě, takže vlastně celá atmosféra tohoto úryvku je tohle prolnutí světla a tmy. Na jednu stranu Ježíšův výrok Jan 3:16, to, co si v Bibli vždycky podtrháváme a to, co množství označují jako takový výcud z celého evangelia, vydestilované evangelium, větu, kterou všichni umíme z paměti, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Najednou uprostřed toho evangelia svatého Jana, kde se o světě mluví tak jako trošku despoticky, pozor na ten svět, tak se tady najednou vyznává láska, boží láska ke světu. Bůh si tak zamiloval svět, že pro něj dá svého jednorozeného syna. A na druhou stranu tato láska je tady vylíčena v tom zvláštním obrazu, kde se Ježíš sám přirovnává k tomu Mojžíšovu hadu, kterého vyvýšil na poušti. Jako Mojžíš vyvýšil na poušti hada, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo věří, měl skrze něho život věčný. Tak tu scénu ze Starého zákona všichni známe. Židé, kteří jsou ušknuti hadem, tak mají pohlédnout na měděného hada, kterého Mojžíš umístí na nějaký kůl. No a Ježíš si tuhle scénu vezme jako symbol svého ukřižování. Navíc to slovo vyvýšení je dvojznačné, to jednak znamená to vyvýšení ve slávě. Ano, on bude vyvýšen, povýšen nad všechno ostatní, jako král je vyvýšen, když usedne na trůn. A zároveň to znamená to vyvýšení na kříži, když je pověšen ten metr a půl nad zem, aby na kříži zemřel. Znamení hada, která je znamení odporným,
Židé, kteří jsou ušknuti hadem, mají pohlédnout na znamení toho hada, kterým způsobil to ušknutí, kterým způsobil to, že se jejich život pohybuje mezi životem a smrtí. A tohle znamení je má zachránit. A znamení Boží lásky, tak také pro nás křesťany, tak nebudou dvě holubičky, které se dotýkají zobáčky a kolem nich bude srdíčko, ale znamením Boží lásky, tak pro nás křesťany bude ten gotický kříž, který je pověšen tady nad oltářem. Bůh, který miluje tak, že mu to přináší odmítnutí, Bůh, který miluje tak, že mu to přináší krev, Bůh, který miluje tak, že je pověšen na kříž a na kříži zemře. A tohle bude znamením Boží lásky. Symbolem milujícího Krista pro nás křesťany nebude ten Ježíš, který by měl happy úsměv od ucha k uchu a zdvižený palec, ale symbolem Boží lásky bude Ježíš, který objímá tak, že jeho ruce jsou hřeby přibity na kříž a proto jsou objímající. Tak tohle je znamením Boží lásky. Ta láska, která nebude sladkobolná a nebude z ní odkapávat cukr, ale ta láska, která bude hrozná. Kristova tvář, kterou si máme zamilovat, je tou poplivanou tváří, strašnou tváří, tváří, která je tou tváří z ikony, jak jsme o tom mluvili posledně. Tváří, která je zbrázděná krví a zbrázděná krvavým potem. To bude Kristova tvář, kterou si máme zamilovat. Možná něco podobného, jako je pohádka Kráska a zvíře, kde ta kráska, která se tam dostane do nějakého toho paláce, kde jí tam hostí a zároveň vězní ten princ, který je tam proměněný v to strašné zvíře, tak si ho nakonec zamiluje. A zamiluje si to jeho hroznou zvířecí tvář. Tak úkolem nás křesťanů je zamilovat si tuhle Kristovu poplivanou tvář. A Bůh, který miluje také hroznou láskou člověka, láskou, o které Bible píše Starý zákon, že je láskou, která je žárlivě milující, která není tou láskou, která by si vystačila jen tak s něčím, která by si vystačila s tím, že si s námi nezávazně pokecá občas, když na to my budeme mít náladu, ale je to láskou, která si chce přivlastnit všechno, která si chce přivlastnit celé naše srdce a která si chce přivlastnit celý náš život a která nedá pokoj, dokud se nás nezmocní. Tak tohle světlo a tma, Boží láska, která je zároveň láskou hroznou, Boží láska, kterou když Bůh miluje, tak ho to přivede na kříž, Boží láska, která je náročnou láskou, která chce všechno. A zároveň láska člověka k Bohu bude taky světlem a tmou. Láskou, která bude krásná i hrozná zároveň, tak jak každý opravdový vztah je krásný a hrozný zároveň. Mateřská láska tak se nejenom těší ze svých dětí, ale musí být schopná i u těch svých dětí probdít, když děti mají teplůtku. A musí být schopná se o ty své děti bát, když už dávno byly doma a ještě nejsou doma. A musí unést i to, že dítě oznámí ve svých 19, že se stěhuje na druhý konec světa. Je to láska, která je zároveň krásná a zároveň bolí. Podobně jako manželská láska je zároveň krásná a zároveň bolí a musí nejenom se radovat z toho, že moje manželka je krásná, ale musí se i radovat z toho, že moje manželka se mnou už týden nemluví, protože jsem to přehnal s těmi pivy v hospodě. Tak obojí je láska, ne? Obojí musí unést. Krásná i hrozná zároveň, světlo i temno zároveň. No a život s Ježíšem Kristem je také tímto vztahem. Vztahem, který je světlem i tmou, krásný i hrozný. Milovat Krista znamená nejenom procházet se s ním růžovou zahradou a mít úsměv od ucha k uchu a všem říkat, jak je život s Pánem Ježíšem nádherný. Ale milovat Krista znamená i unést to, že někdy jsem uveden do temné noci. A někdy bych tak toužil, aby se Pán projevil a On se neprojevuje. A někdy bych tak
toužil potom, aby on začal mluvit, a on místo toho mlčí. A někdy život s Kristem znamená unést to, že se člověk zapíše na adoraci 24 hodin pro Pána a těší se na to, že tam bude hodinu se radovat před vystavenou Eucharistií, a místo toho zjistí, že tam počítá minuty, kdy už bude konec, a těší se na to, až ho přijde někdo vystřídat, a je to hrozná hodina. Ale člověk to může udělat z lásky k němu a z lásky k němu tam snést i to, že projevem lásky je i to, že člověk sepne zuby a vydrží to. Milovat ho, přestože on v mém srdci otvírá jednu ránu za druhou a nechává je krvácet, a milovat ho, protože je tak dobrý a tak krásný. Láska k Bohu bude láskou, protože je tak úžasný a dobrý a krásný. A láska k Bohu bude i láskou, přestože mlčí a nechává mě tady a uvedl mě do temné noci. Milovat ho za každou cenu, ať se děje, co se děje, i když to bude uvedení na poušť a do temné noci, protože on mě také miluje za každou cenu a miluje mě nejenom tehdy, když je to krásné, ale i když to pro něj znamená být přibit na kříž. Modleme se. Otče nebeský, ty nejsi Bohem mrtvých, ale živých. Ty jsi dárce života. Ty jsi poslal svého syna, aby zvěstoval život věčný, aby nás vysvobodil z moci smrti a přivedl do slávy vzkříšení. Vysvoboď prosíme i tyto katechumeny z moci smrti a z moci ducha zla, aby byli Kristem vzkříšeni k novému životu a vydávali o tobě svědectví. Skrze Krista našeho Pána. Pane Ježíši Kriste, ty jsi přišel, abychom měli život, abychom měli plnost života. Ty, který jsi Lazara vzkřísil z mrtvých, shlédni na tyto naše katechumeny, kteří touží potom, aby se narodili z vody a z Ducha Svatého k novému životu. Zlom vládu smrti a moci ducha zla a dej svým vyvoleným svého svatého ducha dárce života. Ducha víry, naděje a lásky. Dej, ať jsou v tobě věčně živy a ať dostanou podíl na slávě tvého vzkříšení. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Tak katechumeni, povstaňte. Tak ještě jednou se prosím otočte, ať si vás všichni mohou prohlédnout, aby věděli, za koho se mají modlit a koho mají podporovat na jejich cestě ke křtu a potom na cestě křesťanským životem. Tak to jsou oni, modlete se za ně, prosím. Shlédni, Bože, na prosby svých věřících a posiluj je, když ve své křehkosti procházejí temnotami tohoto světa. Stále je oživuj svým světlem a uděl jim, aby vysvobozeni ode všeho zla dosáhli nejvyššího dobra. Skrze Krista našeho Pána. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Takhle na letáre.
je dokonalý dopad. Musím příští rok taky udělat. Tak to jsem teda. To budete vidět.